Imaš to, Čičko? Věděl jsem, že to bude super. Díky, má drahá. Chci zpátky svoje tělo hned teď. Víš, kdo dřív přijde, ten dřív mele. Co to děláš? Víš, co by mi to udělalo s prýcema? Dej mi tu náušnici, slyšíš? Hned mi ji dej. Dej mi sem, no, slyšíš? No, dej mi ji. Dobře, hele, sedni si. Klídek, uzavřeme obchod, ano? Jen mě nech. Dneska večer vydělat ještě tak 500 babek, jasný? A pak ti dám zpátky tvoje tělo, protože ti na něm tolik záleží, brečíš kvůli pitomýmu tělu. A pak mi ho můžeš půjčit každých 14 dní na víkend, abych poplatil nějaký dluhy. Na víkend? Půjčit ti své tělo? Chci ho zpátky, ne teď! Dej mi ho zpátky! Brak mi ho! Hele, kamaráde, a nebudu ti to opakovat. Neškrť mi naše tanečnice, nebo tě vyvedu. Neumíš číst? Tady to vypadá mnohem líp. Musím na záchod. Hele, neboj se. Dostaneme ho. Hej ty, kotě, pojď sem. No ne, Jessica, ty jsi byla celou dobu tady? Zatancuj mi, zlato. No tak, Číčo, rozjeď to. Pěkná včelička, to teda jo. Tak co? Nic. Jsem celý mokrej. Hej, brouku, zatancuješ mi na klíně? Hele, neumíš číst? Teplouši jsou tu v pondělí. Co je? Jsem to já? Vážně? Ty potvoro!